Mnozí si taky spojili s klimatickou změnou to, co se před pár týdny odhrálo na Jižní Moravě, tedy ničivé tornádo. Mělo s tím něco společného? Podle mého názoru ne. Tak, jak nakonec o tom se píše i ve zprávě Českého hydrometeorologického ústavu, možná s klimatickou změnou souvisí častější výskyt extrémnější situací. Možná i silný bouřek, ale nikde se nepíše, že vzrůstající počet silných bouřek zároveň sebou ponese vyšší riziko výskytu tornád, protože to je ještě ta část meteorologie nebo ta část, která není tak úplně do detailu prozkoumaná a tak řekněme logicky, statisticky prokazatelná. Říkala jsem si, že jako meteoroložka si asi musela mít smíšené pocity. Tohle je samozřejmě velká katastrofa pro mnoho lidí, ale na straně druhé je to unikátní meteorologický jev. Je to přesně, jak říkáš. Dokonce se přiznám, že v okamžiku, kdy já jsem měla volno dovolenou, v okamžiku, kdy se odehrálo to, co se stalo ten předminulý čtvrtek nebo ten čtvrtek v červnu, a když mi kolega Michal Žák poslal zprávu, co tomu říkám, tomu tornádu, tak já jsem první musela najít lepší signál a podívat se. A když jsem si přečetla první článek vlastně a první zprávu, která byla v médiích, a viděla jsem video, které vlastně tenhle článek doprovázelo, tak jsem si říkala, ti naši novináři fakt už neznají meze. Proč mi dávají obrázky amerického tornáda pod článek, který se týká tornáda na Jižní Moravě. A když jsem to sledovala podruhé, všimla jsem si, že to auto není auto americké značky, ale že je to naše škodovienka a že jsou to skutečně obrázky z Jižní Moravy, tak pak jsem se tedy do toho víc ponořila. Ale první dojem byl, proč spojují něco tak ničivého, co se vyskytuje jenom v Americe, nebo samozřejmě jinde na světě, ale známe to především z Ameriky, proč mi to spojují s článkem, který se týká Česka. Takže i pro meteorology byla ta ničivost překvapivá? Byla nejvyšší za historickou existenci, z toho, co můžeme nějak logicky posoudit a prokázat, druhý nejvyšší stupeň, to znamená čtvrtý z té pěti, v podstatě šestibodové, protože začínáme nulou šestibodové stupnice. A na druhou stranu, přesně jak jsi říkala, to je první otázce na tohle téma. Stane se nejsilnější, nebo zatím je nejsilnějším, ale stane se zároveň taky nejlépe zdokumentovaným a tudíž nejlepším nástrojem pro to, abychom se z toho my všichni, kteří, nebo ti meteorologové, kteří se s tím zabývají, poučili. Je vlastně nesmírně smutný, že se to nemůžeme naučit na nějaké virtuální realitě, že to je zkrátka realita, to, co se stalo, a nedovedu si představit být v kůži těch lidí, kteří něco podobného zažili, až mě mrazí. Podle některých lovců bouřek citovaných v médiích mohli meteorologové extrémně vyočekávat, extrémně vysměrem tedy k tornádu a lidi lépe varovat. Do jaké míry je podle tebe kritika oprávněná? Protože ten doplarovský radar má Český hydrometeorologický ústav od roku 2015 a jen prostě je v nějakém zkušebním režimu, co jsem četla v médiích, a chybí snímky takzvaných doplarovských měření. Protože v Německu, v Polsku jsou tyto jevy zahrnuty do meteorologických předpovědí a varování. Ten doplarovský radar umožňuje zjistit radiální rychlost, potenciální rychlost rotace. Problém je v tom, a týká se to jakéhokoliv radaru, když se ten nebezpečný jev vyskytuje v bezprostřední blízkosti toho radaru, tak ten déšť, který vypadává vlastně z toho mraku, utlumí schopnost toho radaru detekovat to, co se odehrává. Přikryje to pod takovou pokličkou a přes ten déšť, zkrátka zjednodušeně řečeno, na to podstatné není vidět. Proto taky obrázek ze slovenského radaru měl lepší vypovědět hodnotu, protože mířil prostě do té oblasti z jiného úhlu a mohl tak vlastně naznačit. Ani v Americe, pokud sahají mé znalosti správně, tak se nevaruje před konkrétním tornádem, které by se někde objevilo, dokud se vlastně ten chobot nezačne vysouvat. Dokud se vlastně ta mezocyklona, to, co se otáčí uvnitř té supercely, nezačne tvořit, kterou mimochodem můžou detekovat právě ty doplerovské radary, o kterých mluvíš. Takže vlastně varovat před výskytem silných bouří, ano. Varovat před možnými nebezpečnými jevy spojenými s velmi silnými bouřemi,
ano, ale ne předpovídat to, že jedna z těch supercel, které na radaru vidím, bude produkovat tornádo a už vůbec nebude se posouvat touhle trajektorii, protože nesmíme zapomenout, že ta bouře, ta supercela se otáčí někdy tak na obě dvě strany a podle toho se taky stáčí směr jejího pohybu a podle toho se taky stáčí trajektorie postupu toho tornáda. Takže vlastně varovat před těmi důsledky, které ale přijdou v řádu pár minut. Bavíme se teď o jedné, dvou, pěti, možná deseti, nejdéle 15 minutách, tak s takovým předstihem bychom něco o vyskytujícím se tornádu teoreticky říct mohli. Ale na větší časový interval v řádově hodinu to nedokážeme. Otázka je, co za těch 5-10 minut bychom byli schopni udělat. Možná se lépe schovat, ale to už teď zase budeme všichni mít v paměti, protože věřím tomu, že většina lidí, kteří nakonec i já, kdybych byla svědkem, přímým svědkem téhle události, tak taky si nedokážu úplně říct, jako okamžitě bych věděla, že se jedná o tornádo, kdyby ho neviděla, kdybych jenom vnímala důsledky toho silného větru. Byla bych okamžitě schopná si říct, jak ničivý a nebezpečný ten je v tuhle chvíli může být. Je to něco podobného jako u přívalových povodní. Tam to všechno běží hodně rychle. Když stoupá hladina v Litoměřicích, v Děčíně, v Ústí, už víme, že to tam prostě bude stoupat po nějaké době s logicky nějakou rychlostí umíme předpovědět, ale stejně tak přívalové povodně, stejně tak přívalový déšť a stejně tak tornádo je vlastně velmi v tomhle ohledu nevděčný meteorologickým jevem, protože zkrátka nám meteorologům nemůže nebo neumožní být společnosti užitečným.